Dobrý večer, ani přátelé. Dovolte, abych pozval své hosty. Vítám tady na farmě, jsou tady 52. volkoviny a také volkoviny poslední. Takže jsem rád, že jsme se tady takhle krásně sešli. Děkuji našim sponzorům, a sice Háme, Starobrno a Řempo Holoube. Děkujeme. A teď, přátelé, dovolte, abych přivítal a představil vám své milované, milé hosty. Zde vedle mě herečka, zpěvačka, šanzoniérka, matka zasloužila, věčná studentka. Ano, Zorka Jandová, ahoj. No to víte, ona už od mládí, vlastně od puberty, nerada chodí sama. Vzala tady svého manžela, hudebního skladatele. No a já bych řekl, tvůrce mnoha nezapomenutelných melodií a muzikálu, operet, oper. Operet ne, co? Oper spíš. Jo? I operet, jo. Takže se nemýlím. Ne. Cigánský baron jsem, jo. Pan Zdeněk Merta. Večer. A potom zde po mé pravici můj kolega, přítel, od divadla, od filmu, herec Národního divadla, soulista činohry, pan Miroslav Denutil. Zmínil jsem se o tom, že ty jsi studentka, až bych řekl věčná studentka, že jsi vytrvalá studentka. Tady zrovna, když přišla, tak už se dívá po té krajině úplně jinýma očima, než jiná herečka. Co studuješ, prosím tě? Pořád. To je takový otázka. Co pořád studuješ? Ne, tak já jsem jako dítě pořád chodila za školu, tak teď to doháním. Takže na DAMU jsem se naučila dělat kotrmelce a protože se ukázalo, že jsem to nezapomněla, tak jsem se přihlásila na Vysokou školu tělesné výchovy a sportu Palestra, kde jsem znovu začala dělat kotrmelce, salta, přemety a různé jiné disciplíny. A máme tam třeba takovou disciplínu jako pobyt v přírodě. Aha. A to znamená, že součást toho pobytu v přírodě je, že se musíte naučit vázat uzly. Takže já umím dračí smyčku pod 5 sekund a asi prostě 20 různých uzlů. No, proč uzly? No tak, protože kdybych si potřebovala někoho zavázat, nebo připoutat, nebo vytvořit pro někoho nějaký adrenalinový zážitek, že ho spustím ze skály, tak k tomu je dobrá, jsem tam nějaká třeba osmička, nebo prostě nějaká klička. No a zároveň musím v rámci tohoto předmětu, musím bivakovat sama. Dostanu slepou mapu, dostanu buzolu, a vezmou ti brýle? Vezmou. Tak ve tmě je to jedno. Tím pádem oslepí prostě mapu. A prakticky já i v brýlích jsem takhle na tom. A jdu někam do lesa mezi kance, tam musím... Jak dneska. Prakticky, to už mám jako trénink tohle. No a tak tam prostě se musím někde usídlit a vydržet tam do rána. Budu zkontrolována asi dvakrát. Mnou. A jednou naším úžasným panem docentem Neumannem. No a já jsem si teda zapakovala už tu krosnu pro jistotu, tak jenom abyste věděli, co jsem tam měla. Měla jsem tam baterku, tak to je celkem logický, ale protože jsem se bála deště, sněhu, vánice, protože to bylo teď už na konci října, tak jsem si pořídila v jenom takovém velkém obchodu takovou plachtu igelitovou, co se tím přikrývá zahradní nábytek, ale spíš by řekla zahradní restaurace. A uměla bys přežít třeba na poušti, nebo... Jo, ne, to nebo, je moje téma, to je moje téma. Iglu nebo prostě... Jo, no, to nevím, to jsem ještě neskoušela. To jsem myslela, že budu tady. Jo, tady jsem si oblížela nějaký plácek, kde bych vytvořila nějaké iglu, ale protože jsem nepočítala zase tak úplně se vším, tak jsem si vzala jenom lodičky, v těch bych teda iglu nepostavila, to bych dřív právě chcípla. A já na přežití doporučuji, vždycky sebou, prosím vás, noste igelitovou tašku.
igritová taška, jo. S tím přežijete jak nejhůř, na poušti. Ano, mi nejhůř, jak si něco koupíš. Právě, no to je úplně úžasný. Rozumíte, co to na jako... poušti, to nerozumím. No ne, no tak na poušti můžete vykopat jámu, do tý se vyčůráte a ta voda, co se vypařuje, se zachytí na tu igelitku. Musíte mít teda ještě jako vlastně půl igelitky a půl igelitky a z té horní igelitky to skape do tý spodní igelitky. Tak, jako, no ne, no tak to jsou prostě, nebo jak udržet máslo ve velkých vedrech tuhé. V igelitce. I tak. V ledničce, podle mě. Ano, prostě igelitku obalíš ještě ručníkem. Musíš mít vodu na té poušti. No tak zase, jako když obalíte ve velkých vedrech právě hroudu másla, třeba v igelitce, ručníkem, to je zvláštní, jak vlastně všechny ty příručky o přežití počítají s tím, že budete čůrat. Nějak, musíte asi i pít, že jo? No to je jedno, ne, tak prostě odpařováním vzniká chlad, to znamená, že tím, že odebíráte teplo té roudě, tak vlastně ji ochlazujete, no a máte máslo tuhé. Když se na mě koukáte, fakt to zkuste. Třeba... Já obracím, kdy jsi z nás nejdýl ženat? Prosím, jsi s jednou ženou od té doby, kdy já jsem znal první ženu, druhou, třetí a znám budoucí bývalou ženu a ty jsi pořád s jednou. Že to zrovna tady teď, když se tak dívám kolem sebe, musíš vyvalit. No dobře, no. Je to tak, 30 let, no. Jste se seznámil ještě, když jsi byl kdysi na provázku, že jo? Ještě, když jsem byl kdysi na provázku, jsme se seznámili s mou ženou. Na inzerát. Ona dokonce tenkrát se mnou jela. Jsi dal inzerát. A depak. Solista činohry avantgardního divadla. Normálně se mi potkal, prostě přeskočila jiskra a furt to hoří. To je taky krásná, že jo? Furt to hoří. Z mého prvního vztahu je popel. No, no tak asi ta jiskra byla dost silná, víš? No to někdy chytne raz, dva, to si víš se raději. Já vždycky říkám, pánové, tady když sedíme u stolu takhle s chlapama, se štamkastama, pupíme, já říkám, pánové, ono si říká, že peklo je dole, ale peklo může být i nahoře. Tam já bydlím totiž. No ale počkej, to jsem tě nechtěl předvědět. Vy jste se seznámili a teď takový ty první kontakty s tchýní, s tchánem, no, prosím se sestřenicí tchýně. Já teda musím to uvést tím, že moje tchýně a můj tchán byli úžasní lidi. Byli, bohužel. Já na ně nikdy nezapomenu, byli fantastický. Moje tchyně byla rodilá Brňačka, mluvila krásnou čistou brněštinou, četla klukům pohádky, vyprávěla příběhy v rodné brněštině, takže kluci zhruba do těch 12 let měli představu, že žádný jiný světový jazyk ani neexistuje. A ona... Dokonce si myslí, že jejich babička je Heger. Oni nevěděli ještě, kdo to je. Ale ona si babička ze všeckým věděla rady a ze všeckého vyklouzla, když potřebovala. Já si vzpomínám, jak přišel malý Martin a říká, babi, kolik let se točil přírodopisný film Medvědí? A ona se chvilku zamyslela, nezaváhla i vteřinu, říká, Martinku, film Medvědí se točil kolik let? A kluk má jasno, ale potřebuje. Ale já jsem samozřejmě, když jsem se jel představit své budoucí tchýni a budoucímu tchánovi na svou budoucí chatu, tak... tak jsem tam přijel a říkal... Já jsem tam jel se podívat na bývalou. Tak jsem tam přijel a říkal jsem si, nevstoupíš tam přece jen tak brankou, ne? Takový obyčejný vstup. Provedeš něco, aby si tě hned z počátku zapamatovali, jo? No, tak jsem si říkal, Plutek, krásný, přeskočím ho, ne? Já jsem nevěděl, že on je takový už chatrnější, ten Plutek. A jakkoliv tchán byl zručný, tohle neměl zrovna zmáknutý. Ten Plutek měl výkyv 40 cm doleva, 40 doprava. Ale já jsem se přesto rozhodl, že ho přeskočím tehdy svoji oblíbenou roznožkou, kterou jsem ovládal. Tak jsem se lehce opřel o ten... Plutek, naskočil jsem, dopadl jsem, Plutek mezi mýma nohama, moje nohy 20 cm nad zemí, beznadějně se komíhající. Tchán s tchýní stáli na záfraži.
Klenožky byla sounožka. Tchánstkyni stály na zápraží a dívali se, jsem viděl na těch očích, jak jim běží tou hlavou. Pro Krista pána, koho si to ta holka vybrala? Ale on to pochopil brzo, on byl chápavý tchán, jo, takže věděl to taky, mohl pochopit jenom on, to ženská pochopit nemůže tohle. A přistoupil ke mně, podal mě ruku a zachránil mě a stali jsme se kamarádi. Jo. Ale ten Plutek pak teda hrál ještě další roli v tom skákání zanedlouho, když jsme potom už měli syny, tak jeden ten synek přišel, jestli bych to nepřeskočil. Já jsem říkal, Martinku, já už jsem to skákal jednou. Já už nemusím. A přijel můj kamarád, který řekl, to musíme, můj syn to chce, taky musíme skočit. Tak jsme se rozběhli, skočili jsme to, opravdu se nám to povedlo. Měli jsme velkou radost, že se ty kluci tak na nás obdivně dívají. A on, tohle to všechno bylo, to říkám, tak před 15 lety. A nedávno mě ten kamarád napsal blahopřání k narozeninám, říká, ať se ti všechno daří, hodně zdraví, ale přes Plutek už si asi neskočíme. Moje rodiče byli taky ochotníci, jako Pechovi rodiče, jako moje rodiče. Moji rodiče. Ano, bylo to tak. U nás ochotnicí byla maminka především, v Třebíči naší rodné, a tatínek se kolem motal, víš, takhle oni se zasedali dohromady, jo. Maminka začínala už malinká, ona když hráli Lucernu v Třebíči, tak ona jako družička v 5 letech tam nastoupila a nesla paní kněžně kytici a pan farář stál v portálu a říkal jí, podej kytku. A ona nevěděla furt, jako podej kytku. A to byly její první slova na jevišti, paní řekla, podej kytku. Takže ona se už jako v 5 letech se prosadila teda krásně, ale tam z Třebiče pochází celá řada vynikajících herců, protože Třebič byla rodiště herců, že jo, což pochází spousta našich kolegů. Jiří Pecha. No tak Jiří Pecha samozřejmě, že jo, a to není z Třebiče, je z Boroviny, že jo. No nahoře. Tak to je součást Třebiče. Je to, na no, samozřejmě. Ale... Navrátil. Holda Navrátil, Míla Myslíková, Karel Pospíšil, Braunschläger, prostě spousta lidí, kteří se v Třebiči narodili. A, já mám takovou teorii na to, proč no? Jste tam šikovný na divadlo. Já to teorii znám. Tam byla taková, totiž hospoda Umlína tam byla hospoda a oni tam vždycky čekali ti lidi, čekali s takým kočárem temným, jako asi byla taky mlha taková, a tam když někdo vystoupil a hledal hotel, že pro nějaký obchodní cestující nebo... Někdo oni řekl, můžete bydlet u nás tady na Mlíně, odvezli ho tam a tam ho zabili a nadělali z něho klobásy, jitrnice a sežralo ho celá Třebíč, ho sežralo. A takhle přijela jednou Nedošinská na hostování, s ochotníkama přijela, no a oni sežrali tu Nedošinskou, od té doby jsou tam tak šikovní ochotníci. Že si to, co jíš. My v Třebiči jsme tak velkorysí, že tyhle ty kidy klidně přejdeme mlčením, rozumíš? No, ale počkej, ale řekni, možná jste nesežrali. Nedošínskou. Možná jenom nějakého neznámého režiséra. Ale není to pravda. Není to samozřejmě, pravda. Že tam nikdo nikoho nežere. Tam se žerou výborní herci, pač se hrajou hezky, tak lidi je žerou. Takže lidi je žerou. Jako takhle. Žerou, rozumíš, ale ne, že by je sežrali. A jako. To mě Peca říkal. Mimochodem, teda ta Nedošínská. Teď mě to jenom tak napadlo, ona když hrála v tom Národním a jednou si přivedla návštěvu na to představení a ona je tak jako ještě pozorovala a zavedla je do lože a říká, dívejte se, tamhle teď vyjde pan Heger z té strany, jo, víte, už jde. A z téhle strany teď vyjde pan Marván, no, už kráčí, a těma prostředníma dveřma teď vcházím já. Ježišmarja! Já jsem ten Třebíč, že ty jsi slavný Třebíčák a mají ti tam ty lidi rádi a já to vím, my jsme tam zrovna před 14 dny jsme hráli v Třebíči představení a já jsem jel a přijel jsem tam autem a teď přesně, protože tam je ten nový spravený, to nový divadlo, že jo, a teď jsem nevěděl, kudy má se tam dostat a teď najednou, no tak říkám protisměru, tak pojedu v protisměru a proti mě policie. Říkám, a oni už, dobrý den, pane Polívka, teď jsem měl štěstí, páč. V tom autorádiu zrovna zazněvala píseň, kterou zpíváš ty, Mirku, Zlatý úhoř. Jo. A já jsem to auto otevřel, vystoupil jsem, že za mnou, jakože tady tohle se nedělá protisměru, ať si nemyslím, že když jsem ten valach, jakože si tady můžu dělat, co chci. Já jsem otevřel ty dveře, říkám, oni, zpívá pan Donutí. Oni. Teď dozněla píseň a řekl, zatleskáme. Tak jsme všichni zatleskali a já říkám, a kudy má do kulturního domu? A oni, pojďte za mnou. A jel jsem za ním a takhle jsme zachránili, jo, to nevíš.
Ochotnickému divadlu ještě jenom takový poslední dodatek. Oni dost často jezdívali takový ty velcí mistři hrát na to Ochotnické divadlo a hostovali tam, jo. A to třeba přijel mistr Pivec a tam zahrál s nima a po představě říkal, tak co, bylo to výborný, ne? A oni všichni říkali, mistře, skvělý, ale pan Nováček, co to hraje u nás, přece jenom o trošku to bylo jako lepší, že jo? A když přijel Heger, tak to skončilo, říkal, tak co? Jako ten vedoucí, pan Heger, jako vždycky, ne? 1500, on, ne, líbilo se 2000. My jsme si pozvali tebe jako naši drahou kolegyně taky jako skvělou zpěvačku, šanzoniérku. Tady máš doprovod, aby poprosil o první píseň. To by bylo přímo. Jo, přátelé, je to tak jako, ne? No, ano. Strom, když jej člověk kácí, co cítí, než v mechu dodýchá, co zůstává z hnízd, když opouští je ptáci a jejich píseň strachem utichá. Pláč nocí se ozývá, pláč, kdo teď dá ptáčatům chladivý stín, kde zabouří při vánici. Skrýš bezpečí. Jak pláče zem, když déšť nepřichází a její tvář, když v suchém popraská. Proč žízním i já, když kytkám vláha skází? Proč neznám odpověď k svým otázkám? Ptát můžeš se tisíckrát ptát, sám, dokud nepochopíš tajemství, že dříve než postavíš dům a dětem svým jméno než dáš, vzácný strom vzejít má. Jen pak můžeš žít, jen pak se můžeš napít, když obrátíš své kroky k pramenům. Jen pak můžeš jít a najít to, co jsi ztratil, najít cestu ke svým kořenům. Najít cestu ke svým kořenům. Text této písně Zora Jandová, hudba Zdeněk Berta. Musí být hezky, takhle, když se potkají dva lidi a jeden
Hudbu složí, druhý text. Tak jako v době, kdy jsem napsal tu píseň, tak jsem bydlel s jinou osobou. A já jsem... A ona přišla s textem. Ten... A bylo. Ne, ta píseň je strašně stará. Ta píseň je prostě třeba 30 let má. No, no tak to jsem přišla já. Počkej, ta píseň, ty myslíš ta hudba, ta melodie. Tady, takhle, přesně řešil, no. ta melodie, ano, ta melodie. No ale my jsme spolu 30 let. No tak máš 40, no teď. Ty jsi to v pěti. To je právě na tom půvabný, že ten náš vztah se taky dá počítat prostě na stáří písní. Jo. Nebo na děti, jako, stáří děti, no, a písní. Stáří děti, no. Taky, ale stáří písní. Jakože máme starší písně než děti. Mnohem starší písně. No to jo, to u nás je to úplně naopak. No. Jurko, já děkuji za krásnou píseň, opravdu děkuji. Jako reprezentantka v tajči, myslíš, že ona je tajčistka, dá se tak říct, tajčistka, jo, ne? Tak se... Nebo tajčena. A ty jsi byla přece na mistrovství Evropy? Ne, tam jsem nikdy nebyla, já byla rovnou ve světě. Jsem se mistrovství rozhodla, světa, jo? Že to nebude jen tak. A tak rovnou jsem jela na druhý konec světa. Tajči, lidi možná neví, co je tajči. Lidi v Evropě to nevědí. Ne, to je jako bojové umění. Tak je to zásadně, je to čínské bojové umění, ale já dělám takové, jako vlastně to nejměkčí, nejvíc měkké, nebo nejvíc měkký styl, a ten už tak vypadá trošku jako takový pomalý tanec, no. Ale když se to zrychlí, tak je to účinná sebeobrana. No a tak jsem právě jela třeba do Hongkongu, to bylo moc pěkný, protože to jsem byla daleko, a... Pro celou rodinu to bylo výborný. Mistrovství světa v Hongkongu. Ano. A tak tam jsem se těšila, jako že budu mít šanci třeba nějak uspět, protože jsem tam jela poprvé, tak já naivka jsem nepochopila, že to je jako v krasobruslení, tam máte 6 rozhodčích a když nejste Číňan, tak nemáte šanci. Ale když se na mě podíváte, tak... Šanci máš. Já vím, co myslím. Ona myslí, abychom řekli si nejkrásnější Číňanka, co znám. Tak zřejmě to pomohlo, protože já říkám, já jsem měla ty oči, tu černou tušku jsem si vzala s sebou a protáhla jsem si ty oči až někam skoro jak za uši. A to možná pomohlo, takže já jsem byla vlastně jako první běloška. To bylo kdy? No to mě bylo, já jsem začala tajči dělat, když mě bylo 40, a, nebo 38, myslím. No a ve 42, to jsem měla ještě, Esterku jsem kojila, tak jsem s ní jela do Itálie na to mistrovství světa, no a tam jsem byla sedmá. Protože to byla klika, že ty Číňanky, které tam byly, ty byly dvě teda, ale byly v té juniorské, těm bylo 13. A když jsem potom jela na další, to bylo poslední moje mistrovství světa, tak tam se cvičí ve dvojici na koberci a to už bych mohla být babička, protože to byla 12-letá Číňanka, která se mnou cvičila. Ale zase to bylo bezvadný, protože jsem věděla, že když mám jako parťáka Číňana, nebo Číňanku tedy, takže zřejmě ona bude správně mít čas, to znamená, že ta sestava musí trvat, já nevím, 5 až 6 minut, takže nebudu mít srážky za špatný limit a že budu vědět, že se nestratím v té sestavě, protože ona určitě pojede správně, takže myslím, že i to mě vyneslo. Říká, zase... To je jako podvojící, jo? No, tak některé asociace dělají to mistrovství, že cvičí dva najednou a že teda ty rozhodčí sledují, no tak oni vědí, že jo, prostě když přijde teta taková nebo pani, babička z Česka, že se na ní ani nemusí koukat, rovnou prostě jíš pro nějaký poslední kategorie a no, může bába překvapit. Ty taky vypadáš jako poměrně vzdělaná Thajka. Že se stydíš přiznat, že babička byla Číňanka. Já se to právě nestydím přiznat. A co byla babička? Ne, tak babička nebyla Číňanka, ona se to u nás v rodině moc nesmíla říkat. Ale prababička, nebo praprababička, ona byla se svým pradědečkem, prapradědečkem, byli v Číně na nějaký misii. Aha, takhle, proto se to nesmíla říkat. No, tak nevím, jestli prostě to mám po nějakých Tatarech, kteří přešli přes naše území, jakože jich tady byla spousta kdesi, anebo jestli prostě...
přešel tatar přes babičku. Já se vrátím tady Zdeňku k té Americe, tak v Americe tam tě pozvali. Amerika je země, kde se nabývá sebevědomí, proto oni v ty fejsy v těch prvních řadách prostě už jako jsou jako vybudovaný, že jako se usmívají všichni a to. A já jsem jako nikdy moc sebevědomí nebyl. Vnitřně ano, ale navenek. A já jsem tam byl jednou poprvé v životě snad, nebo poprvé asi ne, ale s americkou zpěvačkou, kterou jsem doprovázel jako pianista. A to byl takový jako šanzonově jazzový večer, já jsem teda jako doprovázel, bylo to čistě voní, že jo. A ona zpívala a měli jsme tam jedno takové číslo, ona řekla, aby to nebylo jako úplně nudný, tak ona zpívala Smoke in Your Eyes, takový jazzový prostě standard. A jakože bude kouřit tu cigaretu, měla tu ve špičce, prostě taková ohromná, taková výtvarná, takový dlouhý zrzavý vlasy a říkala, hej se, a teď já si tady sednu na to piano, ale budu mít tu špičku. A já tady jako je stop time, a já udělám takhle, ty vstaneš, zapálíš mi tu cigaretu, já vypustím dlouhý kouř a dospívám tu píseň. Fajn, to bylo jako obyčejná věc, taková jako známá, já jsem říkal, jistě to jako udělám, jsme to nacvičili. A jsme začali hrát to první představení a já jsem zjistil, asi po 10 minutách, že jsem zapomněl zapalovat šatně. A to byste nevěřili, já jsem začal být prostě jako nervózní. Poprvní v Americe s nějakou relativně cizí ženskou, prostě v cizí řeči. Bylo toho na mě nějak jako moc. A tak jsem hrál, prostě hrál jsem. A pořád jsem si říkal, sakra, já musím zajít pro ten zapalovač, protože najednou jsem si usmyslel, že to je prostě centrální bod toho večera. Takže jsem hrál a občas jsem jako tak vstál a udělal jsem takové, jako, že když jsem dohrál, teda ona nic nepovídala, jsem jako se kliděl a ona říká, kam jdeš? A já, no, nic, dobrý, jako. A ona si asi s nima povídala a já zase znova prostě, jo. A jednou jsem tam dokonce jako odběh a ona na mě tak jako se dívala a dělala ty lidi jako, to je fakt divné, jo, z Československa. To, jako, a já jsem běžel do té šatny, kde jsem nenašel ten zapalovač. Vrátil jsem se zpátky a ona říká, jaká je další píseň? A jak jsem byl zblblej, tak jsem chtěl říct jako normálně. A říkám, nothing special, což znamenalo jako nějaká blbost, zase jako nic zvláštního. Tak to už byla jako pobouřená. No a nicméně přišla ta inkriminovaná Smoke in Your Eyes. A ona udělala tu věc, jako zapala, čekala na to, na tu chvíli, jak já prostě to. A já prostě v tom stresu jsem vstal od toho piana a říkám, prosím vás, nemáte někdo oheň? Oni samozřejmě mi dali nějaký ten zapalovač. Já přišel za polovičem jako frér, jsem byl u Kaisera z Lábu, jsem takový ty věci dělal, jsem takový ty vňáky, teď mi to nešlo, spadlo mi to. Ty se řechtali, už bylo úplně jedno, co se jako... To bylo jako zázračná záležitost, kdy já jsem si začal říkat, sakra, protože to bylo samozřejmě kouzlo nechtěné, jsem říkal, sakra, oni se smějou něčemu, co já vůbec jsem jako nepředpokládal. V jednu chvíli proběhlo zrození komika. Zároveň si zničil zpěvačku. A to byl důvod, proč jsem tam o rok později jela já. Ona jako se z toho nějak vyhrabala. No ne, tak to je jeden ten, jak se jmenuje, Lenny Burns. Jeden byl Burns a jeden byl Bruce. A teď nevím, který z nich, to byli ti komedianti, jako stand-up komedianti, komici, kteří jsou u těch mikrofonů a stojí v tom baru jenom a vyprávějí ty fóry a tohle a improvizují. A teď najednou ten, prostě v tom štychu, že jo, a najednou to světlo na nich a najednou prostě on byl ve tmě a teď vlastně, teď se dívá, co se to tam děje a teď ten, to světlo jde na nějakou a on říká, ježišmarja, to je tam Marilyn Monroe, tak on tam stál v té tmě, lidi tleskali, viděli Marilyn Monroe, slavná hvězda, víš, a teď se to vrátil na něj. A říkali, jsem ti říkal, abys čekal v nákladě.
Taky to chtěl pokazit tu kariéru. Ne, já z toho mi vyplývá, že jsem prostě získal jistý sebevědomí, takový jako jevištní v té Americe, jako vlastně neprávem, že jo. Prostě z negativních pohnutek vznikají pozitivní věci. Ano, víš co, s tím sebevědomím, ono to je různý. Já měl několik strejdů, několik tetiček, pač maminka je z mnoha sourozenců, a takovej strejda fanek, jo, ten měl úžasný sebevědomí, on taky měl, proč pač vypadal, on vypadal jako R.A. Dvorský, jo, a byl vždycky za četníka, protože vždycky za první republiky dělal četníka, a pak když už to nešlo, byl hasič. A já jsem to poprvé vlastně se s ním potkal ve 14 letech, jsem byl doma tady v Brně a najednou zvonek a nádherný hasič tam stál, jo, a říká mě, nazdar, ty jsi mladý Mirek, a říkám, ano, já jsem tvůj strejda Fanek, ještě bych tě mohl naučit kouzlům lásky, a vstoupil, jo, a takhle jsem ho vlastně poznal, jo, on mě vyprávěl tyhle, a pak byl krásný chlap, tak měl co vyprávět, oni o něj měli zájem, ty babi, jo, a tak říká, vždycky, když jsme seděl, on kouřil, jsem byl v jednom takovém severočeském městě, jako četník jsem sloužil, a tam jsem chodil s jednou dívkou, ona se jmenovala Jiřinka, a zároveň se do mě zamilovala ještě jedna Janička. Nechtěl jsem to dělit, tak jsem randil s oběma, bylo to úžasné. Vždycky jsem je zavedl do toho hájíčku a tam, a teď strnul, až na zápraží vyšla teta Růženka, jeho manželka, jo? A on se na ní podíval a řekl, jo, Růža, to je kuchařka. Tetička Růženka zmizela a pak jsme se přemístili do Teplic a tam jsem měl Karličku a Pepičku, víš? Úžasný strejda to byl, ale jako já těch strejdů říkám, jak měl třeba ten strejda Karel, on si vymýšlel slova, víš? On mystifikoval, on přišel do restaurantu, on měl prvorepublikový vychování, on zavolal na číšníka. Dobrý den, přineste mi prosím dvakrát kulivandy s blikundama. Prosím, povídám dvakrát kulivandy s blikundama. To jsem tam v kuchyni. Odešel, vrátil se. Kuchař říká, že už došli. Strejda říká, nevadí, jdeme do mototechny. Já jsem neviděl, co mě čeká, ale viděl jsem, že to bude příjemný. Tam jsme přišli a tam nikdo nebyl, jenom jeden prodavač, pač tam se prodávali regály tenkrát, to si možná vzpomenete, že jo, prázdný. A tam on toho prodavače tak jako nalákal k tomu pultu a tak jako úplně hypnoticky a řekl mu čest. Dostali jste štifty do tribu? Jsem tam vedoucího, jenom vidíte, jo? Odešel, vrátil se. Soudruh vedoucí říká, že přijdou určitě příští týden. Ty lidi s ním mluvili, nevěděli o čem, ale byli by za blbí, kdyby nemluvili. Že? Takže on měl tetičku Limušku a ta byla krásná, korpulentní, usměvavá. A oni ve 40. letech vytvářeli nejlepší taneční pár na okrese Třebíč. A oni chodili do plesu a měli všechny ty dámy, tenkrát květinový šaty a tetička ještě ne. Tak je tak pozorovala, jak korzujou a říkala, Karličku, Karličku, co pak by to asi muselo být za květ, aby zakryl tu moji velkou prdel? Karliček se... lásky plně usmál a řekl, Libunko, velkej, takové ještě nevykvetl lásko. A šel si zakouřit a vrátil se, říká, našel jsem stovku, chlapi. Oni, kde, Karle? Na ulici, na zemi. A ukázal jim hřebík stovku. No, takový lidi se krásně. Odskočím teďka, nedávno mě říkal kameraman Jirka Macháně, jeden z našich největších kameramanů. Když skončil školu, tak si ho Vladimír Sís povolal telefonem, řekl, máte teď volno? On říká, mám, no, budeme spolu točit film. On říká, výborně, kdy tedy? Dneska, čeká na vás taxík dole před barem. Říká, to už jako teď, jo, přijďte sem. Tak on ten taxík ho dovezl ho na Ruzyň a tam stál Vladimír Sís se štábem a kamera připravená a říká tomu Macháně mu, takhle tady před náma, vidíte, jsou hory a tam jede ta loupežnická horda. Macháně říká, já vidím Kladno a Rovinu. Já... to řekni tady produkčnímu, ten idiot to furt nechápe, my musíme točit v Uzbekistánu, že jo? Jeden prostě a odjeli do Uzbekistánu. Tady ty Olšany, ty si na to dobře vzpomínáš, tady jak jsme spolu tady vytvářeli to dědictví a ne Hoši Guten Tag. A já vždycky si vzpomínu, že mi někdo říká, tak herectví, ne to víš, herectví, tak vy se to nějak tak naučíte a potom něco z toho asi dáte svýho, nebo tak někdo je lepší, někdo je horší.
A já, nebo a v těch filmech hrajou i třeba ti amatéři, ne? Jako, že nikdy nehráli a nejsou v tom filmu dobrý. No, ale samozřejmě rozdíl mezi takým profesionálem a amatérem je v tom, že ten amatér, jako když řekne poprvé tu větu úplně nádherně a geniálně, tak každým opakováním už to ztrácí takovou ten pel, ty originality, a už to pomalinku vadne a vadne, až to potom je to špatný, ale ten profesionál, jak ten to pořád ještě to jde nahoru a pak to dosáhne nějaký úrovně, která se dá zopakovat. A to bylo tam, jestli si pamatuješ, v dědictví, jak on třeba, advokát, tam vystoupí z toho auta, ještě tam někdy co, vystoupí z toho auta, je tam prostě to takový to vesnický, to bláto, a on tam upadne, jako tam prostě uklouzne, že jo. Je, to je škoda, ty jsi to nebral, říkala Věra, to je škoda, ty jsi to nebral tomu kameranovi. Kameram, no tak já jsem netušil, že pan donutil tam spadnem, že spadl náhodou. Je, tak to je škoda. Měl říkat, já to ale můžu zopakovat. No tak to bych chtěla ráda vidět, Věra. Spadl ještě líp než předtím, že? Spadl si tak aspoň 7krát. A vždycky to bylo dobrý a vždycky to bylo ještě lepší, tak si říkám, no to teda klobouk dolů. Padal jsem do té chvíle, než ona řekla, tohle beru. Tam je ta situace taky, kdy prostě on využije, ten advokát má tu ženu, kterou hraje Chilková, že jo? A teď tam jako je ta, nastane tam taková ta rvačka, protože to jsou vesničení, jsou ve městě, jsou takový restauraci a ta rvačka je velmi nepatřičná, ale advokátovi se to, právníkovi se to hodí a v tom nastane zmatku, jak se tam všichni rvou, on nenápadně třepne, dá potlamně svoji ženě. A protože to právník nepočíná s tím, že ona nebude vědět, od koho to přišlo. A to byla momentální zase improvizace tady pana Donutila, za kterou jako celý ten film ti děkujeme. Pane autore. No ono taky, když mluvíš o tom opakování, víš, ono tam, samozřejmě u filmu dochází k opakování, protože se musí ty scény neustále vylepšovat a u tak náročné režisérky, jako je paní Věra, je to opakování přímo na místě, že jo. A tam byla scéna Karel Gott, chodí, si autor vymyslel, že jo, tady, viď, Karel Gott chodí po České ulici. Ten šel po té České ulici, lidi si ho všímali, že on se otočil, Věra křičela, stop, stačí, ať jede domů, jo. On se vrátil, ten Karel, a protože je profesionál a opakuje rád a neustále vylepšuje, tak říkal, já se domnívám, že by bylo dobrý, kdybych to ještě jednou prošel, protože já jsem měl dojem, že zatím ta chůze nebyla úplně plynulá. A Věra říká, proboha, on to zase půjde ještě jednou. A jsem říkal, tak ať jde, jo, tak on to znovu prošel. Tak ať jde, ale my to točit nebudeme. Teď mi šlohnul pointu. Já se omlouvám, já jsem myslel, že tvůj humor je rafinovanější. Kdyby byl Věra, už zvu zloděj. No ne, no tak jako fakt byl, že po třetí už to netočila. Ale ono to má lepší pointu. Tedy pro nás, pro Karla to byla blbá pointa. On mě naložil a vezl mě do Prahy po tom záběru. A my jsme přijeli do Prahy a zaparkovali jsme auto jeho před Kavčíma horama, před televizí. On šel do nějaký produkce, já jsem šel do nějaký produkce. A když jsme se za 20 minut vrátili zpátky, tak on se mě ptá, nevíš, kde mám auto? Říkám, Karle, tu si tak blbě pamatuješ, nebo co? A on říká, no ne, to stálo tady, ale ono tam není. Říkám, já nevím, kde to auto je. No, říkám, no to někdo ukradl. On si myslel celou dobu, furt se na mě tak díval, že jsem mu to možná schoval já, ale já jsem s tím neměl nic společného. Jemu fakticky ukradl auto a to si myslím, že jako pointa nenáraditelná. A zvlášť, když si člověk uvědomí, že Pražané jsou hrdí na své vozy. Čili on jestli si za ten den vydělal nějakých 1400 korun ten Karel. A auto v tahu. On nebyl na tom dobře, no. Ani psychicky. To vím, jak jednou přijel Kodet, víš, to jsme točili to. Musíme si pomáhat, a on přijel na návštěvu, tam přijel, měl nové auto. Citroen Xara se to jmenuje.
takový zelená metalíza, teď byl oblečený a říkal, mám nový vůz. A říkám, to je krásný auto, no. Takový auto dáváme v Olšanech do Tomboli. A ono se mu to auto trošku porouchalo a on s tím zajel do opravny. Tam mu to opravili a Jirka, jak byl takový noblesní, tak tomu opraváři podal ruku, z čehož on byl mírně překvapen a příjemně překvapen a dodal mu, to, co jste pro mě udělal, se penězi zaplatit nedá. Zoro, já požádám o písek. Co to bude teď? No, my zahrajeme k poctě Moravy. Zahrajeme takovou moravskou směsku. Od nového města husar jedu, husar jedu, husar jedu. Nechodívaj milá z rána pro vodu, z rána pro vodu, z rána pro vodu. Já pro vodu půjdu, já se nebojím, já se nebojím, já se nebojím. Já si s husárama ráda postojím, ráda postojím, ráda postojím. Zelené jsem síla, červené mi schodí, pověz mi synečku, kdo tebe rozvodí, pověz mi synečku, kdo tebe rozvodí. Rozvodí, rozvodí celá má rodina, že ty jsi chudobnej maměnky děvčina, že ty jsi chudobnej maměnky děvčina. Nedaj Bože, nedaj fialence rozkvést, nedaj sa synečku od dcerečky rozvést, nedaj sa synečku od dcerečky rozvést. Vždycky polo s růžami okolo, ej za lužicky polo s růžami okolo, ej nehodno ku mně prýst, ej nehodno ku mně prýst, ej nehodno ku mně prýst, podsešeně mojo, ej nehodno ku mně prýst, ej nehodno ku mně prýst, ej nehodno ku mně prýst, podsešeně mojo. Konec nového roku, jak říkal můj kamarád, jak začne Velká Pardubická, už vím, že za chvilku bude Mikuláš, Vánoce a začíná nový rok. Jenom, aby ty koně tam nepadaly.
A teď se blíží dokonce narození, já budu mít, vy máš dvě děti, máte dvě děti, že jo? Ty máš taky dvě děti. Mě táhne teď na šesté. S Pecou teda sedm. Když se rodí a bude to děvčátko, já jsem na Trnkobraní, jsem slíbil před těma spoluobčanama, taky tam byli hosté, jako nejenom Valaši tam byli, taky tam byli jako z jiných částí naší země. Já jsem slíbil, že moje dceruška se bude jmenovat Slivovica. A hned, jak jsem to řekl, tak jsem si uvědomil, že to jsem přejel. S takovým jménem žít, s takovým jménem žít někde v Tel Avivu, co? Takže by jsem za Slivovica košer, košerovna. Slivovica košerovna, polipkovat taky nejde. Tak jsem potom jako ustupoval. Teď jsem najednou přišel na krásný, na hraškové jméno, myslím Slivovice, že se bude jmenovat Mariana. Víš, jako Mariánka, že jí bude jmenovat. Co? To je krásný jméno. Mariánka. Ne, ale teď tady na Moravě přece, když se je ta Slivovice, já jsem abstinent a Pražák, jo. Ale tohle vím, nepřece... Co je horší? Já nemyslím jako tak etnograficky, co pro zdraví, co je horší. Je to úplně jedno, ale králi, já ti pomohu splnit tvůj královský slib, protože ono v jednom stupni pálení, já jsem teoretik, jo, zhruba asi kolem 52. stupně toho pálení je ta Slivovice úplně nejlepší. Jo, to je taková nejjemnější a nejto... A ty se říká Mariánka. Jo, takhle jako, že to... Ne, že... To ani nevím, to neznám, ale... Takže jsem splnil vlastně slib. No jistě, můžeš zachránit. Můžeš dělat mě poradkyni. Možná i mluvčí. Zpívající mluvčí. To jsme se od děcek dostali, teda. Ne, no, já to takhle, já jsem to vnímal s tou Mariankou, to je hrozně pozitivní zpráva, a hlavně čeká se to každou chvilkou. Trochu jsem tajně doufal, že dneska, víš, že to tak jako marketingově vyjde, přímo do přenosu. Ne, zatím nemáme zprávu, jestli jo nebo ne. Ale já, když jsem čekal, teda manželka moje, to je u nás vůbec zajímavý, víte, s těma porodama, protože když se narodil Martin, tak to už jsme byli v Praze, když se narodil, no, jak se narodil. Já jsem přišel domů, žena seděla, říká, jde to na mě. Říkám, co, no ty bolesti. Tak se odvezla do porodnice, protože já neřídím. A přijeli jsme tam, já jsem ji doprovodil do schodu a tam byla taková sestra a ta říkala, tak se postaďte, tatínku, maminka půjde se mnou na vyšetření, tatínek počká. Říkám, tatínek nepočká, já mám představení Strýček Váňa za chvilku v Národním divadle. To mě nezajímá, tatínku, byla taková nekompromisní baba. Já jsem říkal, furt, ale já opravdu musím, já to prošvihnu, to by byl malér. Ne, tatínku, vy tady počkáte, až vám řeknu, tak půjdete. No řekla ve 6:45. V 7 to začínalo. Já jsem vyběhl ven, stopnul jsem první auto, který projíždělo. Poprosil jsem toho chlapa, ať mě vyjme do Národního. Ten byl naštvaný, že mě málem přejel, ale dovezl mě tam ten inspicient už, kde seš, člověče, to naštvaný taky, že jo. Teď já jsem vletěl do představení, odehráli jsme představení, já šel do klubu, zvedl jsem telefon, říkám, prosím vás, tak co, jak? No máte syna, tatínku, ta baba tam furt byla. A říkám, jak se jmenuje? No to nevíte, tatínku, Martin. A říkám, jmenuje se Martin. A Lojza Švehlík, ty jsi Martine, strom zelený, ano, jste na stůl. A oni nosili šampusy, jo. A já jsem potom to šel za 3 dny platit 16 mých měsíčních platů, to stálo. A já jsem říkal, jak je možný tohle, to, že to stálo takový prachy a ta ženská z toho klubu říká, pan Švehlík říkal, že jak nám tady Francouzi dělali tu recepci, tak tady zůstali to francouzský šampaňský, oni se to, jako oni to nevypili, tak jsme to na jeho příkaz dali na toho vašeho kluka, tak ho máte pěkně zapitý, jo. Jako. Tak ten byl pěkně zapitej, ale my jsme bydleli tady v Brně v sídlišti Československo-sovětského přátelství. Bohunice. To je ve tvaru srpu a kladiva, když nad tím letíte. Já jsem to nevěděl, to fakt tak vypadá. Počkej, jak vypadá? Normálně z letadla se podíváš, tak to je do srpu a kladiva, to sídliště. Tam jsem bydlel.
V jaké části? No, já byl na Vsebu. Kladivo? Ale tenkrát taky, no, tak já jsem přišel z představení z provázku na Stolevska, sjela jsem do porodnice, budu rodit, jo. Tak jsem běžel, tam byla jediná budka ve starém Lískovci, tam to je tenkrát nějaký mobil, jo, nic takového, 79. Tak jsem běžel k té budce, tam jsem zjistil, že nemám padesátník. Najednou takhle bizarní obraz, vynořili se nákladňáky plný milicionářů. Ti chlapi jeli někam na cvičení. Já jsem vběhl do té silnice a řval jsem, prosím vás, pánové, je vás hodně. Já mám ženu v porodnici, čeká dítě, já s ní. Nemáte padesátník, já tam potřebuji zavolat. Bylo chvilku takový napjatý ticho a pak ten velitel zavolal. Chlapi, čeká děcko, nemá někdo padesátník? Na mě dopadlo 35 padesátník. Já jsem mohl volat do všech porodnic světa, ale mě stačil jeden, já jsem to tam cvrknul, vytočil jsem to, říkám, tak jak, máte syna, jak se jmenuje, Tomáš, říkám, mám syna. Zase chvilku ticho a ten narval, narodil se nový milicionář, chlapi. Naštěstí neměli pravdu. Končí 52. Bolkoviny. Já vám všem děkuji, děkuji svým hostům. A jestli byste chtěli, tak samozřejmě o Bolkovinách si můžete přečíst v nedělním Blesku nebo v deníku Právo. A poslechnout si je můžete v Českém rozhlasu 2, stanice Praha. Dobrou noc.